Vydejme se na počátek novověku. Vyprávějme si o architektuře doby, která zcela změnila pohled na člověka a společnost. Objevujme nejen architektonické památky, ale i myšlenky období zvaného renesance. Příjemně znějící slovo renesance má původ v italštině. Znamená znovu zrození či obrození. Již od 14. století totiž usilovali italští vzdělanci a umělci o návrat ke kultuře antického Řecka a Říma. Přáli si obohatit křesťanskou společnost o vědění těchto starověkých civilizací. Období středověku, tak pevně spojeného s křesťanstvím, se chýlilo ke konci. V Itálii vznikl umělecký sloh zvaný renesance a myšlenkový proud, který označujeme slovem humanismus. Středem zájmu umělců a vzdělanců přestal být Bůh, stal se jim člověk. Renesanční učenci dali světu jasně najevo, jak počátek této nové éry chápali. Právě oni vytvořili pojem středověk pro období, které podle jejich názoru bylo předělem mezi starověkem a jejich dobou novověkem. A právě oni zavedli označení gotika pro umělecký sloh velké části středověku. Název gotika byl tehdy hanlivý. Měl naznačit, že umění tohoto období bylo uměním barbarů, germánských gótů. Slovo gotika nám dnes už vůbec hanlivé nepřipadá a ujalo se jako označení výjimečného a velmi bohatého uměleckého období. Základem středověké kultury bylo náboženství. Jistě víte, že v období gotiky bylo vystavěno mnoho kostelů a honosných, tajuplných, k nebi sahajících katedrál. Pozornost renesančního člověka se však soustředila především na lidské tělo a mysl. Rozvíjely se vědy, především lékařství. Z renesanční alchymie se vyvinula chemie, z astrologie astronomie. Roku 1492 byl objeven nový světadíl Amerika. V souladu s antickými ideály zobrazovali umělci dokonalého člověka a architekti navrhovali budovy, které měly člověku sloužit. Mnohem víc se dbalo na pohodlné uspořádání budov a také na hygienu. Renesančním tvůrcům se podařilo navázat na umění staré několik staletí a věřili, že tímto novým rozhodným začátkem činí pro společnost ten nejlepší krok. Architekti si vzali za vzor stavby z prvního tisíciletí našeho letopočtu na území Itálie, tedy stavby raně křesťanské a antické, a vycházeli z jejich principů. Gotické stavby směřovaly vzhůru, k nebi a Bohu, vyznačují se tedy vertikalitou, čili upřednostněním svislých linií. Oproti tomu renesanční stavby se přizpůsobily člověku a je pro ně typická horizontalita, tedy uplatnění vodorovné linie. Znaky a principy renesanční architektury si vysvětlíme během našeho povídání na příkladech českých renesančních památek, kterých, jak uvidíte, je opravdu mnoho. Renesance v Itálii se rozvinula zejména v 15. a 16. století, rozšířila se po Evropě, je spojena se jmény řady slavných umělců a přinesla naší kultuře mnoho hodnotných děl. A jak to tedy bylo s českou renesancí? Renesance významně ovlivnila naši zemi a zároveň se přizpůsobila podmínkám lidí, kteří tu žili. Vznikla zde architektura od té italské v mnohém odlišná, avšak velmi hodnotná a zároveň svým typickým způsobem malebná. Jak z hodin dějepisu už jistě víte,
není období 15., 16. a počátku 17. století v dějinách naší země na události právě chudé. Kdo chce porozumět umění, a tedy i architektuře, musí porozumět i okolnostem, za kterých vznikala. Naše vyprávění o architektuře české renesance proto začneme malým připomenutím zásadních historických událostí a zároveň si fáze české renesance časově zařadíme. V 15. století, kdy se renesance v Itálii plně rozvíjela, měli obyvatelé českých zemí zcela jiné starosti. 6. července 1415 byl upálen mistr Jan Hus. Jeho smrt dala významný podnět husitským válkám. Je zřejmé, že v době válek nestojí umění a kultura na prvním místě. Architektura na našem území tedy rozhodně nemohla zaznamenat rozvoj, právě naopak, mnoho památek bylo navždy zničeno. Poté, co husitské války skončily, nastal čas na obnovení země. Ani takové období není pro rozvoj umění ideální, na jeho podporu nezbývají finance. Renesance se k nám tedy dostala až se zpožděním na samém konci 15. století v době vlády Jagellonců. Jednalo se však jen o jakési první náznaky příchodu nového uměleckého slohu. Gotické prvky tehdy převládaly a dokonce se na mnoha místech udržely po celé 16. století. Je zajímavé, jak dovedli architekti spojit renesanční prvky s pozdně gotickými stavbami. Patrně nejznámějším příkladem takového prolnutí dvou slohů je Vladislavský sál na Pražském hradě. Je dílem Benedikta Rída. Jedná se o obrovský prostor. Pouze zkušený architekt mohl takovou stavbu navrhnout a provést. Však také po dokončení Vladislavského sálu král Rída povýšil do šlechtického stavu. Ríd byl architektem, který si všímal novinek ve svém oboru a do gotického prostoru zasadil roku 1493 renesanční okna. Přilehlý palác krále Ludvíka je prvním renesančním palácem u nás. Nápadná jsou rozměrná pravoúhlá okna, typický prvek tohoto nového období v dějinách naší architektury. Vrcholná renesance zasáhla české země až za vlády prvních Habsburků. Tentokrát se už nejedná o náznak. Královský letohrádek, často zvaný letohrádek královny Anny či Belveder, je opravdovou perlou renesanční architektury. Mnozí z vás se jistě při prohlídce Pražského hradu k tomuto letohrádku zatoulali. V českém prostředí působí sice trochu neobvykle a cizokrajně, ale titul nejkrásnější renesanční stavby severně od Alp mu nemůže nikdo upřít. Byl vystavěn podle modelu italského architekta Paola della Stelli. Všimněte si, že střecha letohrádku připomíná kýl obrovské lodi. Jeho neoddělitelným doplňkem je zpívající fontána, sice navržená Italy, avšak odlitá Tomášem Jarošem z Brna. Rok 1538, kdy stavba královského letohrádku začala, je zároveň rokem počátku české vrcholné renesance. Roku 1580 u nás přešla vrcholná renesance plynule do renesance pozdní, která byla doplněna takzvaným manýrismem spojeným se dvorem Rudolfa II., milovníka umění, věd i záhad. Rok 1620 je pak rokem náhlého konce renesanční architektury na našem území. Českým stavovským povstáním začala 30letá válka, která způsobila obrovské ztráty obyvatelstva a přerušila slibný vývoj kultury. Renesance zanechala na naší architektuře jeden poněkud přehlížený a přitom zajímavý pozůstatek.
jde o náhrobní desky lidí ze šlechtických či měšťanských kruhů, které bývají zasazeny v obvodových zdech kostelů. Dávní kameníci zachytili, jak se renesanční lidé oblékali. Nejnápadnější jsou krajková okruží kolem krku. Smutně působí, že řada náhrobníků patří dětem. Náhrobníky doplňují a obohacují starší církevní architekturu. Nyní již známe okolnosti, které působily na vývoj renesanční architektury na území České republiky. Vydejme se tedy na prohlídku našich renesančních památek. Jak jsme si v první části vyprávění vysvětlili, stal se středem zájmu umělců a vzdělanců člověk. Základním architektonickým typem nebyl tedy chrám, jak platilo ve středověku, nýbrž stavba zbudovaná pro člověka, tedy zámek, palác, letohrádek či měšťanský dům. Zámků najdeme dnes na našem území desítky. Středověké hrady byly postupně opouštěny, i když někteří majitelé nechávali v duchu nového slohu hrad přestavět. Na některých se proto dnes nachází renesanční palác nebo opevnění. Pomocí nových zbraní však bylo možné hrad dobít a navíc se v zámku či městském paláci bydlelo mnohem pohodlněji. Zámky oproti studeným hradům nabízely více prostoru a také svého majitele dobře reprezentovali mezi ostatními šlechtici. Právě proto se někteří z nich nejprve pokusili svůj starý hrad rozšířit a přizpůsobit novým požadavkům. Z renesančního paláce, který si v 16. století nechal vystavět na hradě Košumberku nedaleko Pardubic, diviš Slavata, zbyla dnes jen zřícenina. Dochovala se pouze renesanční budova purkrabství, zdobená z grafity. Jiným příkladem přestavěného hradu je Klenová v západních Čechách. Renesanční palác má i mohutný hrad Kost, stojící v Českém ráji. Některé z našich zámků vyrostly na místě původních hradů a mnozí feudálové založili zcela nová sídla. Pojďme si blíže představit některá z nich. Výlet po našich renesančních zámcích bychom měli začít v Litomyšli. Proč právě zde? Zdejší překrásný zámek byl v roce 1999 zapsán na významný seznam světového kulturního a přírodního dědictví UNESCO. Na první pohled upoutá překrásnou výzdobou stěn. V odborných pojednáních se píše, že tato stavba z druhé poloviny 16. století je významným dokladem arkádového zámku italského typu. Proč mluví učené knihy v případě Litomyšle o zámku italského typu? Čeští šlechtici se svými zámky chtěli vyrovnat honosným italským vilám a palácům a tak nechávali jejich tvarosloví napodobit. Nastal čas představit si první významný znak renesanční architektury – arkády. Tvoří je řady oblouků oddělených pilíři. Renesanční pilíře vycházely z antických tvarů. Na renesančních zámcích někdy zdobily vícepatrové arkády celá nádvoří. Dodnes je můžeme obdivovat například na zámku ve Velkých Losinách. Nachází se na severní Moravě, nedaleko města Šumperka. O tom, že panské sídlo rodu Žerotínů patří hlavně renesanci, svědčí kromě arkád z grafita a pravoúhlá okna. Stavělo se tu ovšem i později, v době baroka. Výjimečný zámek s arkádovým nádvořím si můžeme prohlédnout v Opočně ve východních Čechách. Majitelé zdejšího panství, Trčkové z Lípy, byli jistě vzdušným nádvořím okouzleni stejně jako my. Arkády ale měly v českých podmínkách jednu významnou nevýhodu.
České podnebí se od italského v mnohém liší a procházky v arkádách v zimním období patrně nebyly příjemné. I přesto byla arkádová nádvoří mezi šlechtici chována v oblibě. Zůstaneme ve východních Čechách. Zámek v Doudlebách nad Orlicí nám poslouží k představení dalšího z typických znaků renesanční architektury. Z dálky vypadá celkem nenápadně, o to víc pak uchvacuje návštěvníky jemnou výzdobou. Kromě arkád poutají pozornost překrásná sgrafita. Sgrafito je technikou, která využívá dvou vrstev omítky. Svrchní omítka se za vlhka proškrabuje na zaschlou spodní vrstvu. Na mnoha renesančních stavbách uvidíme jednoduchá psaníčková sgrafita, avšak takováto sgrafita složitých vzorů nejsou k vidění právě často. Nedaleko od Doudleb se nachází zámek Častolovice. Posezení na nádvoří nám nabízí řadu pohledů na překrásné fresky. Freska je malba do vlhké omítky. Barvy se při schnutí spojí s vápnem v omítce a jak dokazují stěny na nádvoří zámku v Častolovicích, jsou poměrně trvalé. Ojedinělým šlechtickým sídlem je zámek v Pardubicích, také zdobený z grafity. Návštěvníky vítá bohatě zdobený renesanční portál. Ačkoliv zámek svým majitelům jistě poskytl tak požadované pohodlí, byl zároveň jednou z nejlepších pevností své doby. Opevnění, zbudované na počátku 16. století pány z Pernštejna, obstálo i ve 30leté válce. Renesance zanechala v podobě Pardubic zřetelný otisk. Páni z Pernštejna byli úspěšnými podnikateli, mimo jiné i v oblasti rybníkářství, své sídlo zvelebovali a Pardubice se staly významným městem. Pro přestavbu ohněm zničeného města roku 1538 nechali dokonce sériově pálit ozdobná keramická ostění oken a dveří. Na pohodlný renesanční zámek byl v 16. století přestavěn hrad Náchod. Od té doby zhlíží na město Náchod zámecká věž. Stavitelé využili a zdokonalili gotické hradní opevnění. Zámek se stal nejen honosným a reprezentativním, ale také dobře hájitelným sídlem. Zdejší nádvoří období renesance rozhodně nezapře. Podívejme se do jižních Čech. Zámek Červená Lhota bývá často označován jako zámek pohádkový. Vznikl na místě středověké tvrze, která jako obranného prvku využívala vodní hladinu. Od časů renesance slouží vodní hladina zámku jako efektní doplněk. Významným šlechtickým rodem Českého království byli jihočeští Rožumberkové. Byli tak mocní, že mohli půjčovat peníze samotnému císaři. V jejich erbu se vyjímala všeobecně známá rožumberská růže. Poslední Rožumberk Petr Vok zemřel roku 1611. V době renesance Rožumberkové zvelebovali své panství. Byli zdatnými podnikateli a právě díky nim se jižní Čechy staly slavnou rybníkářskou oblastí a místem, kam směřují turisté z celého světa. Český Krumlov, město s jedinečnou atmosférou a překrásným, rozlehlým zámkem, bylo roku 1992 zapsáno na seznam památek chráněných organizací UNESCO. Najdeme tu stavby připomínající jak období gotiky, tak i renesance a pozdějšího baroka. Tyto slohy tvořily podobu dnešního zámku, zbudovaného na místě středověkého hradu. Takové sídlo mohlo patřit jen rodu, který byl v Čechách nejmocnější hned po králi.
Hlava rožumberského rodu dokonce používala titul pan vladař. Zámek s válcovou věží patří mezi nejvýznamnější renesanční stavby u nás. Nástěnné malby z 16. století na horním nádvoří vytvářejí zdání kouzelného, neskutečného prostoru. Ještě zůstaneme v jižních Čechách. Renesanční přestavbou prošel i původní sídelní hrad rodu Rožumberk a hrad Jindřichův Hradec. Zámek v Jindřichově Hradci dnes splývá do harmonického celku s historickým centrem města. Kromě pověsti o Bílé paní se pyšní i neobvyklou zahradní stavbou, altánem zvaným rondel, vystavěném na kruhovém základě a uvnitř bohatě zdobeným. Rožumberkové nechali dokonce v 16. století vystavět zámeček, který byl přímo určen pro odpočinek. Vypovídá o tom i jeho jméno, Kratochvíle. Stejně jako v případě mnoha dalších renesančních památek, byl autorem návrhu italský architekt. Vilém z Rožumberka si přál vlastnit stavbu, rovnající se slavným italským vilám. Architekt Baldazar Magy nebyl zdaleka jediným Italem pracujícím v českých zemích. Jeho krajanů, zabývajících se uměním i žádanými řemesly souvisejícími s výzdobou staveb, například nástěnnými malbami a štukatérstvím, přicházela celá řada. Říkalo se jim Vlaši. Jméno Vlach se u nás časem stalo poměrně běžným příjmením. A v čem spočívala práce štukatérů? Výzdoba štuky se od 16. století často používala ve vnitřních prostorách staveb. Řemeslník či umělec smíchal maltovou hmotu, většinou z mramorové moučky, vápna a písku, a z té pak vytvářel na stěnách a stropech plastickou výzdobu, velmi složitou a někdy výrazně vystupující do prostoru. Italští architekti přestavěli na renesanční zámek také rožumberský hrádek Třeboň. I měšťanské domy na náměstí a v přilehlých uličkách jsou ukázkami renesanční architektury. Měšťané se v 16. století formovali v hospodářsky významnou skupinu obyvatel. Úspěšně se živili obchodem a řemesly a často shromáždili velký majetek. Domy na náměstí dle poslední módy byly sice nákladné, ale jejich zdobené štíty dodnes krášlí mnoho našich měst. Při výstavbě těchto domů bylo nutné vzít v úvahu velikost a tvar parcely, která byla původně vytvořena pro podlouhlý gotický měšťanský dům. Štít byl proto jedinou částí domu, která mohla majitele reprezentovat na veřejnosti. Majitelé proto nezřídka volili složité tvary. Odborníci dovedou rozeznat a pojmenovat celou řadu typů renesančních štítů. Okna renesančních domů byla většinou pravoúhlá. V mnoha domech se dochovaly typické renesanční klenby, uzavírající jednotlivé prostory. Valené, neckovité, zrcadlové, sklípkové či lunetové. Je na čase vrátit se do Prahy. S letohrádkem královny Anny jsme se již podrobně seznámili. V prostorách královských zahrad nalezneme další zvláštní stavbu. Říká se jí Míčovna a jak napovídá název, sloužila k míčovým hrám. Volný čas tu trávila ta nejhonosnější společnost. I tato stavba se pyšní překrásnou sgrafitovou výzdobou a je dílem slavných architektů Bonifáce Volmuta a Ulrika Aostaliho. Sgrafita zobrazují ženské postavy, představující personifikace 4 živlů, 7 ctností a 8 svobodných umění. Ve 20. století byla zrekonstruována a jejich poselství nám zůstala uchována dodnes. Jistě jsem často zavítal i císař Rudolf II. Trávil na Pražském hradě spoustu času a o jeho zálibách se traduje mnoho příběhů.
Alchymisté povolaní císařem do Prahy podle pověsti bydleli v domcích ve Zlaté uličce. Ve skutečnosti však v těchto skromných domcích žila hradní čeleď a střelci. Slavným alchymistům by se tu bydlení asi nezamlouvalo. V době renesance se začalo velmi dbát na úpravu okolí reprezentačního sídla. Zahrady byly zakládány jako místa určená pro odpočinek a zábavu. Tvořila je promyšlená soustava živých plotů a ornamentálních záhonů, doplněná například fontánami, kašnami, sochami nebo letohrádky. Vydejme se nyní do pražských ulic. Praha je městem doslova nabitým architektonickými památkami. K renesanci se hlásí například nenápadná hradčanská radnice. Zgrafitová výzdoba je typickým znakem nedalekého Schwarzenberského paláce, kde dnes najdeme jednu z expozic Národní galerie. Z grafity se proslavil i dům u Minuty, nedaleko staroměstské radnice. Na nespočetném množství pražských budov zanechala renesance méně nápadné stopy. Oko pozorovatele však odhalí například typická renesanční pravoúhlá, střízlivě zdobená okna. Renesance formovala tvář mnoha českých a moravských měst. Roku 1992 bylo na seznam světového kulturního a přírodního dědictví UNESCO zapsáno i město Telč. Přezdívá se mu Moravské Benátky a rozhodně nezapře inspiraci italskou architekturou. K rozvoji města nepřispěl jen rod pánů z Hradce, ale i jeho výhodná poloha. Nachází se na půli cesty mezi Prahou a Vídní. Kolikrát se tu asi zastavil císař Rudolf II. Zámek s arkádami na nádvoří a přilehlé zahrady okouzlí každého návštěvníka. Blízké náměstí si uchovalo historický ráz a tvoří kulisu mnoha kulturních akcí. Zdobené štíty domů nesou znaky renesance a baroka. Barevnou škálu doplňují nepostradatelná sgrafita a nástěnné malby. Blízko rakouských hranic si můžeme prohlédnout městečko Slavonice. Ačkoliv je dnes poměrně malé, v 16. století prožilo hospodářský rozkvět. Ten dodnes připomínají domy na náměstí s bohatými sgrafity a členitými štíty. Slavonice se totiž nacházely na rozhraní Čech, Moravy a Rakouska, přímo na poštovní a obchodní cestě spojující Prahu s Vídní. Kromě stavitelů sem přicházeli zedníci, tvůrci z grafit, kameníci a malíři, Češi i cizinci. Všimněte si domu uprostřed snímku. V jeho prvním patře se nachází prostorná hodovní síň, zdobená malbami a kolorovanými z grafity. Erby, na které se díváme, patří Zachariáši z Hradce a jeho manželce Kateřině z Valdštejna. Výzdoba v tomto domě vznikla v roce 1556, tedy v době vrcholné české renesance. Slavonice dýchají jedinečnou atmosférou malého historického města. Zdejší domy skrývají četná tajemství, která přitahují mnoho umělců i turistů. Město dnes žije bohatým kulturním životem. Dominantou Slavonic je šestipatrová věž. Její stavbu řídil jistý mistr Michal a dílo, dokončené v roce 1549, hradili zdejší soukeníci. Na podpoře výstavby podobných věží se podíleli obyvatelé mnoha měst. Platilo to i pro západočeské Klatovy, které se do dnešních dnů pyšní černou věží. Vysoká a zdaleka viditelná stavba dávala širokému okolí najevo, jak je dané město bohaté.
Jiná, tentokrát bílá věž, je nepostradatelným prvkem siluety města Hradec Králové. Ta je stejně jako v případě Klatov vyšší než věže sousedního chrámu. Dovedli byste vysvětlit, proč tyto renesanční věže převýšily věže gotických chrámů? Městské rady dbaly na stavby radnic. I ty měly reprezentativní funkci. Radnice ve východočeském městě Dobruška si přes řadu přestaveb zachovala svůj renesanční ráz. Radniční budovy dnes najdeme v řadě měst. Jsou chloubou jejich historických center. Radnice, doplněná malebným podloubím, se dochovala ve městečku Lázně Bohdaneč, nedaleko Pardubic. Schodiště s lodí a zdobeným vstupním portálem je dominantou radnice v Olomouci. Všimněte si sloupků lodžie. Jejich vzhled vychází z antického tvarosloví. Ostění portálu a oken jsou v duchu renesance pravoúhlá. Nádherným renesančním portálem se může pochlubit i radnice ve městě Nymburk. Zajímavé je náměstí v Novém městě nad Metují. V 16. století vlastnili město Pernštejnové a stejně jako v případě Pardubic řídili výstavbu po požáru. Hrad dali přestavět na zámek a pro náměstí nechali vytvořit jedinečný plán, který neměl v Českém království obdoby. Štíty domů byly předem promyšlené tak, aby náměstí působilo uspořádaně a pod nimi vznikla podloubí, kde se v době trhů často prodávalo. Na jedné straně náměstí se dodnes dochovalo sjednocené průčelí několika domů. Jejich neobvyklým štítům se říká vlaštovčí ocásky. Náměstí získalo téměř italský ráz a tvoří prostor, který návštěvníka vede do zámku, doplněného krásnými zahradami. Jak již víme, renesanční architektura sloužila člověku. Nejen, že byla řešená tak, aby plnila funkci, ale působila i klidně, harmonicky a nabízela prostory nejen pro práci, ale i pro odpočinek. V této době bylo vystavěno jen málo kostelů. Jedním z nich je kostel svatého Prokopa v Přepychách na východě Čech, nedaleko zámku Opočno. Traduje se zajímavá pověst, že mezi tímto kostelem a zámkem v Opočně vede tajná podzemní chodba. Před několika lety byly opravdu u kostela pozůstatky jakési chodby odkryty. Kam asi vede? Vyprávění o renesančních památkách naší republiky by mohlo být nekonečné. Tak se tento sloh otiskl do tváře našich měst a krajiny. Jistě najdete některé z nich ve své blízkosti, možná přímo ve vašem městě či vesnici. Už víme, jakými znaky se renesanční architektura vyznačuje, a tak jistě nebude složité nějakou zajímavou stavbu v okolí najít a prozkoumat. Nezapomeňte, že při takovém objevování vám může být dobrým pomocníkem nejen internet, ale i nějaká zajímavá kniha, skrývající se ve veřejné knihovně.